Ahoj děti, na straně nadepsané B2 v prvním cvičení se podíváme na interaktivní cvičení, ve kterém si procvičíme skládání slov. Na obrázku je správně zima. Slovo zima rozdělte na slabiky. Zima. Já budu pomáhat slabikami a vy říkejte písmena. Zi. Krátké. Ma. Společně jsme složili slovo zima. Jdeme pokračovat. Aha, co je na obrázku? Rozdělte na slabiky. A jdeme na to. Pomáhám slabikami. Ba. Pozor, tohle je D. Dozadu B. Tady. Ba. Krátce. Lón. Dlouhé O. Složili jsme slovo balón. Tak tohle zvládnete sami. Poslouchám. Z. I. P. Složili jste slovo zip. Tak a teďka to zkusíme bez mé pomoci. Pomozte si sami. Na slabiky a potom písmena. Tak, nemůžu najít tady. Děkuji. Díky vaší nápovědě jsem složil slovo banán. Tak a který pak ze stromů to je? Napovím, žaludy na něm jsou. Správně, dub. Tak, diktujte. Ano, dub. A tenhle je ten druhý. Na něm jsou bukvice. Tak a diktujte. Tohle je buk. Tak, bez mé pomoci, chvilku počkám. Dlouhé zelí. Tak, a vy už mi diktujete, jste dobří. Batoh, hodně batohů. H. Jo, to se tak píše. To se naučíte, až budete starší, tak teďka jsem vám pomohl. Slovo víla jste zvládli samostatně. Pozor. Bu. Ben. Tak a Agátka nás chválí. Takže jsme zvládli interaktivní cvičení na skládání slov.